Dobrý večer. Děkuji, děkuji, dobrý večer. Dobrý večer. Začíná nám turistická sezona, nevím, jestli jste to zaznamenali, z turistiky se stává nová katastrofa. Teď jsem zrovna koukal, že v průměru je 500 000 lidí nepřetržitě na nebi, protože letí průměru tak asi 10 000 letadel. A koukal jsem, že v Dubrovníku třeba zakázali ty kolečkový kufry, protože ono to dělá šílený kravál, kor v historických městech, kde mají dlážděný chodníky. A já byl nedávno na takový krátký cestě a je to pravda, to je šílený kravál, to je jak invaze nějakých tanků nebo něčeho. A když s tím jdou v noci ty lidi, jakože jich je hodně a teď máte ty obrovský letadla, ono jich z toho vyleze 500 a mají 500 kufříků, tak to je na zešílení. S dovolením ten, kdo začne první vyrábět gumový kolečka, k těm kufrům vydělá hodně peněz. To si myslím, že jo. No ale je tam problém, v tom zmiňovaném Dubrovníku jsem koukal, že je 36 turistů na jednoho obyvatele. Jako my v Praze o tom taky něco víme. A ono je to opravdu o nervy teda, protože někam spěcháte a jede ten autobus hop on, hop off, hele. Oni sedí a jsou v úplně jiném rozpoložení, už to je nesnesitelný. Pak jede vláček zase. A vy jedete, máte tam být za 7 minut a oni jedou, on se točí. Pak je autobus, ten se nemůže vytočit, takže půl hodiny takhle dělá to. Je to zvláštně stresující a já myslím, že není možná daleko ta doba, kdy budeme jezdit podle ročníků. Že každý rok prostě to bude omezený, od kterého ročníku narození, po který ročník narození budou moct cestovat. Já bych byl pro, aby ty starší měli volnou kartu, ty by mohli jezdit pořád a mladí, ať se střídají, jo? Tak, je tady pan Odvárka. Je.